jsem Olomoučák, to většina z vás ví, a vyskočilo na mě rok starý video kluků z Prahy, doporučení pro Olomouc, co, kde, jak navštívit v Olomouci. Je to sice rok starý video, ale aspoň mi nikdo neřekne, že kradu content, že kradu views a že kradu YouTube money. Takže pojďme se na to podívat, já vám řeknu, co je na tom pravdy a zdarec vám všem v chatu, zdarec vám všem ve streamu a vám na YouTube samozřejmě taky. A kam bych opravdu šel a kam bych opravdu nešel. Čau, my jsme kluci z Prahy na návštěvě v Olomouci. Předpokládám, že Olomouc vám představovat nemusím, ale věřím tomu, že místa, který vám dneska ukážem, jste určitě doteď neznali. Tak jdem na to. Tak schválně, jsem zvědav. Boží, toto je boží věc, tyjo, v garážích motokárová... Motokárový závody, motokárový okruh, absolutní pecka. Ty vole, brácho, tohle je jako fucking top, ty vole. Olomouc je doslova plná zajímavých míst. Třeba tohle kolem mě, nejsou tak náhodný kameny. To je geopark, my jsme totiž vedle Univerzity Pala. Jinak cením Janka, že ví, že to ta Olomouc. Nebyla to vždy ta Olomouc, ale teď je to podle správného skloňování ta Olomouc a cením, že to ví. Plackého. A Olomouc je plná studentů, je tady víc než 23 tisíc a jedno z míst, kam chodí, je tato budova a můžeme tam i my, protože jsou tam dvě věci, které vám chceme ukázat. No, my jsme vyjeli do 6. patra na střechu přírodovědecké fakulty a můžou sem nejen studentky a studenti, ale taky všichni veškerá veřejnost. Tady sem vyjedete nebo vyjdete, tak se vám tady rozprostře tenhle krásný výhled na Olomouc. To je pěkný místo, souhlasím. My jsme sem přišli až odpoledne, tu chybu neudělejte, přijďte ráno nebo během oběda, protože přímo tady na střeše je bistro, kde si můžete dát snídani nebo oběd nebo nějaký drink k vašemu výhledu. Jestli jsme vás nenalákali na výhled, tak doufám, že vás nalákáme na tenhle ten vědecký experiment, který můžete sami vidět tady v budově. A to je Foucaultovo kyvadlo. Na tomhle ocelovém lanku je dole zavěšený závaží. A tohle dokazuje, že se naše země, zeměkoule, točí kolem své vlastní osy. Ale no tak, když přece země je placatá, to ví všichni. Wink, wink. Je to projekt studenta, který to jsem nainstaloval, jsou všude po světě, jedno máme i v Praze, ale tohle je největší v České republice. A funguje to tak, že to kyvadlo by za normálních okolností se kejvalo jenom rovně, ale jelikož se naše planeta otáčí. Přenáší se kinetická energie, tak se... Tak nějaký moment začne dělat takový, skoro bych řekl, kroužky. Určitě jsem to vysvětlil špatně a někdo mnohem chytřejší. Jo, je to momentum, ano. To dovysvětlí v komentářích. Ale je to skvělý a mě to fakt baví. A je docela zajímavý a s podívem, že nikoho nenapadá, skoro nikoho nenapadá do toho šťouchat. Seznam typů na restaurace, který jsme dostali od tady místňáků v Olomouci, je nekonečný. My jsme dorazili ke dvěma z nich, jedna je u Červeného volka. Jo, to je celkem dobrá restaurace a velmi profláklá na vánoční trhy s punčem, kde dělají fakt jako, ale fantastický punčík. Druhá je Kátmandu restaurace, nepálský jídlo. Taky můžu říct, mám vyzkoušený, výborná restauračka, výborná a je tak populární, že v některé dny je potřeba se prostě objednat. No, jsme samozřejmě byli podívat a neuvěřitelně to tam voní, tak to jdeme vyzkoušet. A jelikož to je nepálská autentická restaurace, tak si k ní musíte vyšlápnout. Jídlo nejen voní, ale i chutná naprosto skvěle. My jsme tady během oběda, takže si můžete dát tady bufetový menu. Vy si můžete nandat, kolik chcete, přinesu vám k tomu i maso. Pána, co jsme tady potkali místňáka, tak říkal, to je moje oblíbená restaurace, tak ji ukažte v hezkém světle. Tak. Ne, je to tam fakt super. Je to absolutně boží restauračka a velmi příjemná obsluha, úplně neskuteční. Snad jsme to udělali. Dobrou chuť, Honzí. Já se musím přiznat, že jsem v Olomouci teprve po třetí a poprvé jsem tady točil s Adamem Gebranem o architektuře a po druhý jsme to tady doslova fakt jenom proběhli, protože jsme tady s Honzíkem běželi půlmaraton. Tyjo, to je strašný randál. Půlmaraton v Olomouci je neskutečně epická legenda.
Jedna z rozhodně nejpopulárnějších a nejatraktivnějších turistických památek tady v Olomouci je Orloj. Orloj najdete v Praze, najdete ho v Jižní Koreji, ale tenhle ten je unikátní tím, že je velice jednoduchý na to, jak ho číst. V Praze máme speciální video, jak číst Orloj. Tady takový video dělat nemusíme, protože tam máte prostě budík, kde vidíte, jaký je den, vidíte, jaký je měsíc, vidíte, kolik je hodin. Jednoduchý. Původní byl z 15. století, ten dnešní, což asi poznáte podle výtvarného stvárnění, je z roku. Je předělaný za komunismu a ty původní sochy a všechno jsou v muzeu. 55. Takže vlastně docela nový. Jen tak mezi řečí, tady ten Orloj je fakt jako velkou píchou, protože jsou dva Orloje v republice. Teda nepočítám-li Brno, který mají pipíka na náměstí, a to prostě nepočítám. Takže jenom Olomouc a Praha. Tady u tohohle modelu města se furt za ty roky, co tady je, se divím, že se na to ještě pořád nikdo nenapích. Že tady nejsou žádný kuličky, to jsou prostě ostrý věže a fakt se divím, že za ty roky a roky a roky si na to někdo aspoň nesedl. Paříž má svoji Eiffelovku, Řím má Koloseum, Praha má Trdelníka, Olomouc má samozřejmě sloup nejsvětější trojice tady za mnou. Jen tak mezi řečí, teď jsem to pauzl úplně nádherně. V Morovém sloupu je tahle ta dělová koule. Je jich po Olomouci spousta a odkazují na okupaci nebo spíš na dobývání Švédama. A najdete je na různých místech a je to docela sranda udělat si sbírku a soupis toho, kde která koule je. Bylo jim 37 let, než ho postavili, 32 metrů a je na něm 30 soch, což znamená, kdyby tam bylo o dvě sochy víc, tak by měl víc soch než známý Karlův most. A je fakt nádherný, vždycky mě ohromí tou svojí velikostí, když jsem do Olomouce přijedu. Skvělý. Je škoda, že Janek tu dělovou kouli nezmínil, protože fakt, když se budete poctivě dívat, tak po Olomouci těch dělových koulí třeba ve fasádě zaražená, jo, v baráku, třeba ve vyšším patře, v nižším patře, a opravdu se člověk musí koukat a většinou je to na velmi význačných místech anebo na místech, kde právě proběhla nějaká bitva nebo došlo k nějaké větší steči. Jestli si myslíte, že informace, které jsem vám právě podal, jsou z Wikipedie, ne, řekla mi je kočka. Ano, v Olomouci jsou na náměstí tyhle kočky, vždycky u nějaký památky a tam je vysvětlený, na co se koukáte. Teď jdeme k restauraci mýho kamaráda a tam jako, a hned vedle toho je bareček, teď nevím kam půjde, ale asi do toho barečku, do kavárny a tam to můžu doporučit. Tam je to fakt jako... jsme tuhle epizodu připravovali, tak jsem se samozřejmě zeptal všech místňáků a lidí, co tady žijou, aby nám dali nějaký tipy a doporučení. A nejvíc doporučení se sešlo právě na tohle místo. Long story short. A je to nejen kavárna, kde jsme si právě dali kafe, dole je ještě restaurace, je tady nádherný vnitroblok, a krásně opravený bar. Tam už se prostřídalo několik restaurací a long story short, jako fakt dobrý. Barák, kde se můžete mimochodem i ubytovat, a pokud chcete vyzkoušet olomoucké tvarušky ve všech možných variantách, to znamená sladká, slaná a na grilu, tak to právě tady dělají, takže se sem určitě zastavte. Co mě ale překvapilo, že všichni nám dali tip tady na to. Akorát, že olomoucké tvarušky nejsou tak úplně olomoucký, jsou loštický, což je kousek od Olomouce. Tohle je to místo a už nikdo se nám nezmínil, že hned za rohem je něco, co se nám, klukům z Prahy, rozhodně bude líbit. Tak teď si můžu hádat, je tam letní kino, je tam muzeum a je tam filharmonická síň, takže kam? No, jestli si myslíte, že další místo? Tak OK, jasně, motokáry, ty jsem vynechal, je to absolutně fantastický. V uzavřeném prostoru dostanete benzinovou, neelektrickou benzinovou motokáru a jdete divočit. Boží zážitek, fakt absolutně fantastický zážitek, protože tohle není rovná trasa, ale má převýšení, je přes několik pater. Je to absolutně nářezový. To, který vám ukážeme, je nějaká kavárna, restaurace, hospůdka? Ne, protože my jsme zjistili, že tady je závodní dráha. Tak jdem závodit, Honzíku. Proč nám nikdo neřekl, že hned za rohem jsou motokáry v podzemní garáži? No, ne, to nadzemní garáž, ne úplně podzemní, ale dobrý. Jezdil jsem na hodně motokárách, ale tohle byl jeden z největších zážitků. Jste v 11. patře garáží,
jezdíte z jednoho patra do druhého. Neuvěřitelně to klouže, máte tady klopenou zatáčku a já jsem se to teda moc užil. Honziku, příště bez kamery a budeme opravdu závodit. Super, kámo. Pevnost poznání. My jsme právě v budově pevnosti, která v 18. století skutečně sloužila jako vojenská pevnost, aby bránila Olomouc, ale... Pevnost poznání je neskutečně fantastický zážitek a je tam něco i pro lidi, kteří trpí závratěma, protože si můžeš v každém patře projít po skleněné ploše, můžeš tam řešit rébusy, jo, samozřejmě po skleněné ploše a dívat se dolů pod sebe úplně komplet dolů, jo. Můžeš tam řešit rébusy, jsou tam různé expozice, třeba nedávno tam byla expozice, jak funguje lidský mozek, je tam expozice, jak probíhaly povodně na Moravě, jak probíhaly povodně v Čechách, jo, postupně ukázky toho zatopování, neskutečný. Je to vlastně projekt studentů a Univerzity Palackého. Dneska v 21. století to tady slouží k tomu, aby se tady děti mohly učit, protože dneska už to není vojenská pevnost, ale pevnost poznání, tak ji jdeme poznat. Kamo. OK. Ne, vy přidáváte, já to cítím. Já to strašně cítím, že vy přidáváte šlepe. To je fakt skvělý. Toto je nejlepší kolotoč, jaký člověk mohl vymyslet. Absolutně nejlepší. Trošku se klepu a trošku jsem se bál, že uvidíte, co jsem měl ráno k snídani. Učení a škola a univerzita není jenom o tom, že sedíte někde v přednáškovém sále, ale taky o tom, že si na vědu můžete sáhnout. A přesně to můžete udělat tady v pevnosti poznání. My jsme tady strávili nějaký čas. Doporučuji si tady na to vynahradit hodně času, protože si na ty věci můžete nejen sáhnout, ale můžete si to zažít na vlastní tělo. A pro mě to byl obrovský zážitek. Strávil bych tady klidně celý den a to nejsem malý dítě, který si to tady užívá ještě mnohem víc. Takže pevnost poznání rozhodně navštivte. Souhlasím. Jestli pak víte, co to tady mám pod mikroskopem. František Palacký. Tak hlavu mám plnou vědomostí a poznání, co jsem se tady v pevnosti naučil, ale břicho mám prázdný, takže jdeme najít něco v Olomouci, kde se najíme. Tak jsem zvědavej, kam půjde na jídlo. Jasně. Asi víte, že s Honzíkem máme rádi takzvané tácovky a tohle je taková obyčejná tácovka, akorát není úplně obyčejná. Tohle je Bistro Paulus a pan Paulus, který to tady vede, je šéfkuchař, který měl několikrát udělenou michelinskou hvězdu. Paulus je fantastický, tam jako se jdeš napápnout na styl. A já jsem si dal roast beef s gratinovanýma bramborama, Honzík má burst guláš. Vypadá to naprosto famózně, ta prezentace byla famózní a já si myslím, že to i bude docela dobře chutnat, tak jdem na to, kamaráde. Dobrý doporučení. Kámo, to je úplně jako what? Úžasný jídlo. I přesto, že Olomouc má druhý největší historický centrum v České republice, tak je vlastně docela malý a v klidu si to tady můžete projít všechno pěšky. A mě strašně bavilo objevovat veškeré ty typy a místa, které jsme dostali od místňáků přes studentský kavárny. Máme tam i donutérii a podobně. Tady jako v tom centru se fakt vyblbneš, najdeš absolutně všechno a všiml jsem si jedné věci. Zrovna dneska jsem o tom mluvil s mojí manželkou, že nevím, jak v ostatních městech, ale v Olomouci po covidu ubylo strašně moc hospod. Jo, předtím tady bylo, co řekněme, 50 kroků hospoda. Ty zmizely, zůstalo jich tady jenom pár, ale jako houby po dešti se objevují kavárny. Kavárny, pražírny a jakože fakt super. Padlý hospody, nádherný luxusní bystra, kamkoliv zajdete, tak tady něco krásného najdete. No a jelikož se nám trošku rozpršelo, tak tam něco nejen najít, ale taky se tam schovat. Teď tam visely manty místo těch deštníčků a taky to vypadalo velmi zajímavě. Možná vás někdy napadlo, jak vlastně vybíráme místa, které vám ukážeme v našem videu ve městech, kde vlastně nežijeme a kde to moc neznáme. No tak sbíráme různý typy, ať už od místních, od našich kamarádů, v tomhle případě v Olomouci hlavně od studentů. Samozřejmě se díváme i na hodnocení těch míst, které vám ukážeme, ale někdy uděláme výjimku a vybereme místo jenom kvůli tomu, do Mikuldy? Ne, ty. Do Mikuldy, OK. Jak se jmenuje? A právě teď jsme v hospodě, která se jmenuje Mikulda Schnitt.
Honza Mikulka, jeho šnit, jeho oblíbený pití, takže na zdraví. Mimochodem přijde mi výborně, že tamhle na tabuli mají napsáno, že tento dům nepatřil mezi nejvýznamnější. Proč to tam píšete? Tohle je pecka, toto je podchod, nebo no vlastně podchod, aby si se vyhnul tramvaji, který byl strašně zaneřáděný, neskutečně zaneřáděný, zapráskaný grafitama a fakt jako humus, pouliční humus. A teď je to udělané takhle a vypadá to bombasticky. Je to strašně příjemný na průchod a tak to jako docela táhne oči. Líbí se mně tohle to dílo. Tohle je lomená galerie. A je to skvělý. Pokaždé je tady něco jiného. Tak se o to starají, jsou tam různý grafity a vždycky jsou to komplexní grafity. A vypadá to fakt jako, hele, to si chceš projít. A je to, oni jsou pořád víceméně jako dost na jednom místě, jo. Jsou tady nějaký 2-3 ulice, tady natáčí video, víc asi úplně ne. A je to fakt jako docela zážitek, je to docela příjemný pro oko, ale neřekl bych, že to je pořád ta nejzajímavější část Olomouce. Mimo Orloje jsme našli další kousek Prahy tady v Olomouci a to je svatý Václav. Tak Orloj určitě není kousek Prahy, prosím, Janku, no tak. A tamhle koukám na jeho obrázek, protože jsme ve svatováclavském pivovaru. A samozřejmě, co by to bylo, aby Pražák jel do Olomouce a nedal si tvarůžky. Takže ano, dali jsme si tady v pivovaru jako předkrm tvarůžky. Pán řekl, jasně, dám vám, není problém, chlapi. A taky svíčkovou a gulášek. To vypadá dobře, já z toho dostávám hlad, tyjo. Tak na zdraví a dobrou chuť. Mimochodem moc dobrý pivo. Jelikož je Olomouc plná studentů, tak je i tady plno míst, kde si můžete dát jen tak nějaký dlabanec na ulici. No ale to místo, které nám bylo doporučované nejvíc, je tady Street Pizza. Pizza v krabici. Neapolská pizza v krabici. Mňam. Miluju, voní to krásně. Hej, oni v té Olomouci jenom žerou, tyjo, nic jinýho. Pizza je ten nejlepší věc na světě. Jo, hele, Honzík. Jelikož to je street, uliční pizza, tak si ji můžeme sníst tady. Na obrubníčku na ulici, ne? Aspoň kousek. Je, pomožný. Takže jsem byl student, takže bych měl jednu jedinou výtku k téhle pice, a to je, že nemůžu být otevřen jenom do 9. Student si chce dát takovouhle skvělou pizzu, většinou tak kolem půlnoci. Ne, nebo ve 3 ráno zhulené jak paprika, pardon. Tak jo, otevřete díl. Otevřete díl? Tam se ty Čechy poznají. Pardon, děkuji ještě. Typu, kam si followou si zajít na jídlo, jsme dostali fakt. Toto je Rigrova ulice, Burger a Beer, Brothers, taky jsem tam byl, navštívil jsem, musím nechat, je to stará komunistická hospoda, taková hrozně zvláštně udělaná, ale udělali tomu krásný interiér, krásně to překopali a fakt ta kuchyně tam za to stojí. Tady jako, a je to zase kousíček od centra, Rigrovka je přímo napojená na Horní náměstí, takže když se procházíš po tom historickém centru, pau. Mimochodem tady na téhleté ulici ještě musím říct jednu věc, je výborný gyros. Gyros kebab, ale takovej, že to je prostě ta masová jehla, žádný ty nakrájený kůžičky, ale masová jehla. A kdykoliv jdu kolem, tak se tam na ten gyros stojí strašně dlouhá fronta. Fakt moc. Až tak moc, že nedokážeme všechny vyzkoušet a všechno to jídlo sníst. Právě teď jsme v Burger and Beer Brothers, mnoho typů přišlo na tohle místo. A naštěstí pro nás, za chvilku si tady budou burgery fotit, takže všechny vynesou z kuchyně, my je nebudeme muset jíst, hezky vám je ukážeme, problém vyřešen. Já vím, že to bude znít divně, ale... Takzvaně dvě mouchy jednou ranou. Zbytra, že už nemusím dneska jíst, ale vypadá to fakt super. Já mám vždycky s těma dle burgerama problém ten, že na to neotevřeš hubu. Aha, furt málo. Jestli je jedno studentské místo, které nám všichni doporučili, že musíme navštívit, tak je to tenhle bar Vertigo, neboli Véčko. Jsem se teď bavil s barmanem, říkám, co tady máte populárního. On říká, hele, populární je drink Teleport. Říkám, co to je? Panák slivovice smíchaný s panákem absintu. To je něco jako v Méďový vzorek Vemte mě domů.
protože to vás skutečně přemístí na místa, o kterých jste ani netušili. Říkal, že občas, když tady pijou Erasmáci, tak je to z Olomouce, teleportuje až třeba do Španělska. Tak my s Honzíkem radši zůstaneme u piva. Jinak, Janku, taková malá vítka, taky jsme se na to nedávno dívali společně na YouTube se streamem, a to, že takový to normalizování, to chlastání není úplně OK, podle mě. Tak studentský bar už jsme vám ukázali, ale jestli je jedno místo, které je fakt lokální a všichni nám řekli... No. Mimochodem Vertigo je bývalá ponorka a bývalý kdo ví co, a je to fakt jako totální underground. Nemůžete zažít Olomouc, aniž byste navštívili ponorku. No tak ne, ponorka je to vedle ponorky. To taky byla předtím, ale ponorka. Jo, to byla ponorka nahoře a pak přímo dolů a strašně crazy. Jako, hele, ještě tak 8-10 let zpátky to bývalo solidní... Pá, doupě. Jsme se museli zajít. Mimochodem to oficiální jméno tohohle místa je U muzea, říkám to správně. A jestli by něco mělo být zařazen do UNESCO, tak je to i tato hospoda. Čau. Čau. To jo, no, to jo. Tam se lidi bořej už roky a roky a roky a roky a roky a roky. Tohle byl zážitek, kamaráde. Velký. A už je taky nová doba, takže už tam nedostaneš po paštěce jenom proto, že jsi blbě poškrabal, takže taky v klidu. Budova za mnou je druhá nejvyšší v Olomouci a jak vidím, tak dveře jsou otevřeny. Takže asi tušíte, co vás čeká. Nahoře restauračka. To bych zrovna třeba vynechal, toto mě nepřišlo nikdy jako úplně extrémně velký zážitek, ale je pravda, že já jsem tam dlouho nebyl a možná, že ta restauračka se změnila a zlepšila. Pojďme se podívat. Tamhle ta budova je otevřená pro veřejnost, takže vy se můžete krásně svíst výtahem do 18. patra, obejít tuhle rostlinu a následně se vám rozevře tento úžasný výhled na celou Olomouc. Vidíte historický centrum, vidíte i vlakový nádraží samozřejmě, ale nejen to, že si se můžete zajet na výhled, vy si se můžete zajet i na oběd nebo večeři, takže přímo tamhle je čínská restaurace. Jo, tak jo, no, jako za mě ne úplně dobrý, ale možná je to tím, že já téhleté kuchyni moc neholduju. Ale třeba se zlepšili za tu dobu. Restaurace. Je to bizár budova, zajímavá restaurace. Když jsme se ptali lidí, co tam jedli, tak říkali, že je to rozhodně to nejlepší sushi v Olomouci. A my jsme si ho nedali, ale doufám, že vy to za nás určitě vyzkoušíte. Minimálně pro ten výhled si sem zajděte. To zase jo. De facto je to jeden z nejlepších výhledů v Olomouci. Další výborný výhled, který vy si můžete dopřát, je tady z téhleté věže, ale je to objednávačka docela dost dopředu a můžete si zařídit na domu výšlap na gotickou věž a víceméně skoro z centra si prohlížet celou Olomouc. Další možný výhled by tady byl, já se dívám, jestli uvidím věž Moricovu, ale ona je vodost nižší a silně pochybuji, že z tohohle úhlu ji uvidím a že tady je vůbec zabraná. Myslím si, že tady ani nebude v záběru ta Moricovka. Těch pár dní, co jsme tady spolu s Honzou strávili natáčením o Olomouci, jsme se do města naprosto zamilovali. A nejen kvůli těm skvělým místům, který jsme vám mohli ukázat, ale taky kvůli lidem, kvůli studentkám a studentům, který jsme tady potkali, který studují na Palackého univerzitě. Právě tato univerzita nás sem pozvala, aby jsme tohle video natočili a ukázali vám, jaká Olomouc je. Protože by byli rádi, kdybyste přijeli nejen jako turisti návštěvníci, ale taky jako budoucí studenti a studentky. Atmosféra na jejich meetupu, kde se seznamovali prváci, byla skvělá. My jsme si prohlídli i nějaký fakulty, některý jsme vám ukázali. Já doufám, že vás to zaujalo. Pokud ano, my samozřejmě nalinkujeme dolů pod naše video víc informací o univerzitě. A samozřejmě pod videem bude jako vždy i mapička se všema místama, který jsme my tady navštívili. To jsme byli my dva, kluci z Prahy, Honzík a Janek, na návštěvě v Olomouci. Mimochodem jeden místňák nám řekl, že se tady tomu přezdívá Malá Praha. No tak my se jdeme vrátit zpátky do té velké. Z toho nádraží utíkej dřív, než zaleze slunce, jinak se ti to taky úplně líbit nebude. Já Jankovi děkuju, výborný video. Z mojí strany to berte jako pozvánku do Olomouce, já Jankovi nemám úplně co vyčíst. Je fakt, že osobně jako rodilej a místní Olomoučák bych asi volil jiný místa, ale pohybovali bychom se po tom stejným prostoru. Zůstat v centru, zůstat v tom historickém centru, v té nejkrásnější části Olomouce, a dá se objevit ještě pár velmi zajímavých míst, třeba ve vodních kasárnách a podobně. Takže Janku, pokud někdy pojedete do Olomouce, klidně dej vědět, rád vás tady povodím a ukážu vám
ještě něco trošičku jiného. Vám na YouTube děkuju předem za to, že jste třeba nechali komentář, ale zároveň s tím dropli lajček, odběr a třeba i sdíleli tohleto video. Tady na Twitchi vám taky děkuju. Ku podivu bylo celkem ticho v chatu, což koukám. A vy všichni mějte se krásně, když tak mě zkuste rozmazlit přes kofíčko. Hlavně buďte v pohodě a přijďte na návštěvu. Čau, čau, čau.